Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu, která je označená Pl, plný kruh. A i hned se pustíme do prvního cvičení. Víš, čtete zadání, tak já chvíli počkám. Dobře. Slyšel jsem, že jste si přečetli. Přečti řádky. Ano, jsou tady dva, tak řádky. Prosím, připravte si záložku nebo bílou pastelku a společně si přečteme první i druhý řádek. Takže podložte řádek nebo si ukažte bílou pastelkou na první písmeno v prvním řádku odleva. Výborně. A jdeme se pustit do čtení. Tak. P m s p l p posuňte záložku pod druhý řádek nebo si bílou pastelkou ukažte na druhý řádek a pokračujeme e p l a O S. Přečetli jsme si společně oba dva řádky. Nyní vás poprosím, abyste si přerušili video, samostatně si to jednou nebo dvakrát přečetli a vrátili se. Budeme pokračovat ještě interaktivním cvičením. Tak prosím, přerušte video. Děkuji. Pro jistotu to ještě jednou přečtu. Můžete se mnou. P, M, S, P, L, P. Druhý řádek. E, P, L, A, P, M, P, O, S. Máme natrénováno, takže se nyní pustíme do interaktivního cvičení. Rychlost dáme dvojku. Takže čtěte. P M S P L

Tak to by stačilo. Kdo jste stačili říkat písmena nebo číst písmena dřív, než já jsem řekl pro kontrolu, tak gratuluji. Už vám to jde dobře. Takže nacvičené první cvičení. Prosím, pochlubte se někomu, přečtěte to někomu.